O druhé adventní neděli se velká ledová plocha zimního stadionu zaplnila malými dětmi, které sem přišly se svými rodiči na náborovou akci Bruslička. Děti s bruslemi a přilbami se s nejistými krůčky pomalu začaly pohybovat po ledové ploše podle rad instruktorů, mezi nimiž byli hokejoví hráči a trenéři. Co bylo cílem brusličky? Kralupskou brusličku pořádáme, abychom děti nalákali na hokej samozřejmě, protože to je prvořadý úkol, ale také bychom chtěli, aby děti se naučili bruslit, přišli mezi ostatní děti, vlastně získali zkušenosti být v partě, je dobré umět nějaký sport a věnovat se mu a být vlastně na tom ledě. Pokud někdo propásl brusličku, může ještě se svým dítětem přijít na trénink a přihlásit ho do hokejové přípravky? Ano, pokud se rodiče nestačili na brusličku, tak Kralupský klub hokejový pořádá bruslení základny, což je každou sobotu a neděli, i v úterý. V úterý je to od 3 hodin, v sobotu je to od 9.30 a v neděli v 8.45. Tréninky nejsou úplně pravidelně, protože někdy se kryjí s hokejovými turnaji. Aktuální informace získají všichni zájemci na webových stránkách hokejového klubu Kralupy. Když chce dítě trénovat hokej, musí mít k tomu vlastní brusle? Jelikož máme tady v Kralupech výborné podmínky, takže zimní stadion tady zajistil půjčovnu bruslí, takže za nějaký menší poplatek se tady v Kralupech dají půjčit brusle, takže děti vlastně můžou přijít jedně s helmou na kolo a lyžařské rukavice nebo aby kvůli zranění, takže všechno tady jde půjčit. Musí děti umět bruslit, když chtějí chodit do hokejové přípravky? Jak jste tady za mnou můžete vidět, tak dneska tady máme děti, co jsou poprvé nebo podruhé na ledě, takže vůbec to není potřeba. Začínáme s jednoduchou stabilitou na bruslích, po jedné brusli učíme děti chodit, jako aby udrželi stabilitu stát na jedné brusli, takže klasický ťapkání, jako když chodí vlastně v botech, takže žádný bruslení, nepotřebujeme žádný základ. Děti tady naučíme a už po té jedné hodině je vidět velké zlepšení. V letošním roce se přihlásilo do základny hokejového klubu 30 dětí. Bruslit se tu učí nejen chlapci, ale i děvčata, která se tohoto sportování vůbec nemusí bát a také se mohou přihlásit. Při kolektivním bruslení se děti nejen zabaví, ale také odvedou zdravou dávku pohybu a možná tu časem objeví svého nového koníčka.